Krásný den vám přejí Jan a Monika. Dnes vás zdravíme ze Židenic. Židenice jsou městská část Brna a patří k nejstarším zástavbám. Sice k nejstarším, ale za to kvalitním. Navíc v průběhu let prošly pozitivními změnami a v současné době patří k vyhledávaným lokalitám zejména v úvodu klidného bydlení. Dnes tu na vás čeká krásný, jedinečný byt s dispozicí 4+KK. Pojďme se na ně podívat. Tak co na to říkáte? Skvělý výhled, že? Jsme na balkóně tohoto bytu ve 4. podlaží. Krásná vyhlídka. Radost pohledět. Tento bytový dům byl kolaudován v roce 2006 a vlastník tohoto bytu, stavební inženýr, měl dokonce tu možnost a mohl některé závěrečné stavební úpravy sám ovlivnit. Jistě oceníte některé chytré vychytávky. Jsem zvědav, jak se vám tohle bude líbit. Tak třeba hned parkovací místo, které k bytu patří, vás jistě potěší svými parametry. Bude se vám líbit i důmyslně vyřešený prostor v šatně s nábytkem vyrobeným na míru. WC s umyvadlem v každém patře je jistě praktické. A zde najde své místo i pračka. Diskrétně osvětlené točité schody vás přivedou do druhého patra. Zde na vás čeká velkoryse řešená a komfortně zařízená koupelna se sprchovým koutem, bidetem, pohodlnou vanou a dvojitým umyvadlem. Zásadní technická přednost tohoto bytu je ta, že ve stropních podhledech všech třech ložnic je rozvedeno připojení k systému klimatizace i s ovládáním. Stačí jen pořídit agregát a zapojit. Skutečnost je ovšem taková, že díky důmyslnému příčnému větrání nebylo doposud potřeba byt klimatizovat. Nezapomnělo se ani na dostatečné množství samostatných zásuvek pro připojení veškeré potřebné elektroniky. Tak, to byla teď krátká ukázka toho, co pro vás máme. Doufám, že vás naše nabídka zaujala a brzy se uvidíme na prohlídce. Je toho mnohem víc k vidění. Už teď se na vás těšíme. Mějte se hezky a přejeme vám krásný den. Naschledanou.